namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Teď vám představím praktické soudce tlakovou myčku Nilfis C130. A teď nám přijede náš specialista na zapáhňování motore. Čau, Tome. Ahoj. Tak trochu vůli. Jdeme na to. Teď tu máme speciální rotační kartáč od společnosti Nilfis na dočištění. Taková myčka Nilfis C130 má dvě trysky, velmi dobrý tlak, takže na čištění auta naprosto perfektní. Co se mně určitě líbí, je tenhle ten praktický naviják na tu hadici, nikde se vám to nekroutí, je to velmi příjemný. Myčka má i pro transport kolečka, takže pohodlně kamkoliv dojedete. Doporučuji na běžnou práci víkendovou na čištění zahradních strojů nebo auta. Velmi dobrý stroj. Namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu.